Tak já vás vítám, přátelé, u dalšího vysílání ze hry Half-Life Alyx, ke které jsem se už dlouho nevrátil. Nebo kterou jsem dlouho nehrál. A takže už ani nevím, kde jsem přesně skončil. Já se omlouvám za to, že budu asi trošku chraptět, protože a poněvadž mám nějakou chřipajznu a jenom díky tomu jsem teďka doma a můžu zase se vrátit ke hraní, jo. Takže všechno zlí je k něčemu dobrý, jo. Takže depak jsme to skončili, tady je nějaký rychlý uložení. 13.11. No tyjo, to už je hodně dlouho, to je minulý rok, tyjo. No jo, tak jdem na to, jdeme pokračovat. Jdeme pokračovat tam, kde jsme skončili. Já to dám odsaď. Snad to nahrávám, teda doufám. Proč mám to se? Ťapky tady, no to je jedno. Zkusíme centr. Ťapky se nezměnily. No to nevadí. Snad to zvládnu. Sakryš, to jsou vojáci. A hlavně musím zkontrolovat, jestli to nahrávám. A vypadá to, že jo. Vypadá to, že je všechno v pořádku, tak můžeme pokračovat, no. Nemám granát nějaký. Nemám, jsem úplně dutej. Co s nima? Ale tady je ten. Já bych ho tam mohl nějak nahnat, co? Já vím, jak se skáče. Nebo snad si to ještě pamatuju. Kam šel ten voják? No nic, no, tak jdeme. Tam se asi nedostanu. Jo, počkej, tady se chodilo nějak, jo. Já jsem tady jednou byl, ale... Kudy jsem se tam dostal? Nějak po těch trubkách to bylo. Je tamhle asi možná, ne? Jo. Asi bude von, no. Kibu. No, ale to nejde. A jo, to je ono. Máme nabito? Snad jo? Rest. How's Dad doing? Does he seem okay? Oh, he's fine, Alyx. He's working away over there. Good. Well, thanks. Oh, he is missing a leg, though. Yeah. You know, he was missing a leg before. Right. Well, it's still gone. Thanks, Russ. Sure thing. City 17. Tak jo, máme tady nějaký zásobníky. To se hodí vždycky.
Jeden resín. Další zásobník. Trošku bordel tady musíme udělat, to je jasný. To nevím, k čemu je dobrý tohle, úplně. Jsem řekl, že tady nechci. Dobře, dobří najdou, dobře. Aha. Tady to překvapivě dobří šlo. Ale tam něco zajímavého není. To potřeba trošku utáhnout, hejbe se mi to na palici. Pivo ruské, no ty vole, ruský věci už nechci ani vidět. Bo. Jo, teď si uvědomuju ty vole, že to je vlastně ruská. No není, ale ruská hra, ale je to z ruského prostředí. Ne? Co to je za zvuk? Divný zvuk. Ty vole, jsem se lek. Je to mrtvý? Fuj, ale přitom jsem ho tam čekal. Jo, to je tenhle ten zvuk, jasně. No. No nic, takže to uděláme takhle. Já ti dám něco dobrýho. Jak bys mě tam nepustil, ty hajzle jeden. Tohle si vezmu. Super. Nic, toho nechám ještě být. Ty vole, jak se změní pohled na jednu hru, když vím, že tohle všechno jsou ruský stroje, po tom, co Rusko napadlo Ukrajinu, ty vole, to je neuvěřitelné. Přitom je to ta samá hra, a dřív jsem Rusko docela měl rád. Granát, koukej, to se hodí, díky. No jo, sud, tak ho dejte pryč, ne? Jo, ale. To je blbost. Hop. A už nic není? Nikdy nevíš, musíš se podívat. Pardon. Tak jo, mrknem nahoru. Jo, na to mám ten granát asi. Aby teoreticky šlo dostat oba na jednou, ale mu to škoda. To je hustý. Jsem právě našel novou funkci Oculusu. Jak tam jsou ty integrované reperáčky někde, jo? Tak mě to normálně hýbe s vlasama, když střílím.
Mě vůbec nenapadlo. A pořád tady slyším ten zvuk. Takový divný. Dobře, tak jsme venku asi. Nic jsme tady nenechali. Zdá se, že ne. V těch bednách občas něco bývá. No? A v těchto zrovna je. Wow. Whoa, Alex! Are you seeing that? The Vortigaunts are taking down the substation! Yes! This might work. Občanské postavení. Občanské povstání nastane i v Rusku asi, bych to tak viděl. Ale budeme předcházet. Dějiny se právě píší. Wow. Jo, nebyl, jo, byl jsem tady, ale jestli v této tý hře konkrétně? To asi ne, no. Jo, to je bomba, tohleto. Ten rozhled. Neskutečný. Hlavně nepadat, to vím, že je smrtící. Čekaj, možná bych mohl se dostat nahoru, ale proč? Je blbosti. Asi je to blbost. Jau? Alex! Ty vole, ze 2 metrů jsem se zabil, to snad ne? Je blbost. Dobře. Mimochodem, tohle znáte, ne? Počkej, já si to musím chytit nějak. OK. Dobrý, ne? Ty vole, já jsem teďka zase jsem sohulek. Ale to mi nedělají. No jo, protože jsem myslel, že už je. Po smrti, kurva. No jo, já zase musím tu lima nahoru. To je blbý. Já si to budu muset asi uložit. Tady jsou ty zablokovaný. No tady jsem skočil sem. No. To je blbý. To je blbý. To se nedá nic dělat, no. Tak na tady máš dobrotu. Jedna to zabrka. Tohle si vezmu. Jsme doplnit zásobník, super. A jdeme nahoru. Proč tady ty vlastně mám likvidovat? Ten jeden měl něco u sebe. Jo. Je on. Ten druhý nic neměl.
Poker Star nechci hrát teď. Víc jsem ti to říkal, že půjdu na Elixe, ne? Kurňa. Mě ty lidi neposlouchají vůbec. Tak. Pardon. Za ten kašel se omlouvám. Tamhle... Jde to jednou ranou, já se musím v tom jako zdokonalit trošku, ne? Oh, Alex! Are you seeing that? The Vortigaunts are taking down the substation! Yes! Chris, this is my work! Jak se tam dává menu, já jsem to zapomněl. Takhle, jo. Dáme to uložit. A tady jsem, jo takhle, já jsem měl asi skočit takhle. No dobře, no. Tak jo. Jde to jednou ranou, koukej, jako prd. Ježiš, mi dochází baterka prý. Nevadí, připneme powerbanku. Ona mě možná za chvíli dojde baterka v rukách taky. Tak. Teď máme tyhle dveře volný. Čiže budeme moci jít zpátky tu doma, kdyby náhodou. Nevím, jestli to je potřeba. Bylo vystřílené. Dobrý, nikde nikdo. Ty vole, já mám stýl. Ale tady už jsem. Taky byl, ne? Vlastně, to jsou ty dveře z druhé strany. Tam skočit nejde. Dobře, takže teďka musím něco pořešit dole. Dobrý den, žiletky, nebo jehličky. Asi nefunguje. Pívečko. Chesterfield. Jsi mi toho dal teda. A sakra, to zní jako vrtulník. Hřebíky? Šrouby. 20 šroubů. Prázdná krabička. Kombinačky. Co nefunguje, pěkný sikovky a hovno, francouzák a hovno. Tak jdem dál, no. Tady si dáme teda safe zase. Protože ten zvuk se mně vůbec nelíbí.
něco chrochta. To se bude hodit. Kolik jich mám? 8. 8 resinů máme, no. Co tahle, ta jde taky rozbít? Velká bet. Na to bych asi potřeboval větší QR teda. Hello. To je hajzlo. Kam zdráš? Typický rusák, no. Když ho vyzveš na fedrovku, tak zdrhne. A pouštět rakety na ubohý civilisty, to je baví. Zmrdí. Tam nic není? Hopla, hejsa, dobrá hejsa. Mejden granát. Něco mi říká, že toho šmejda s kulometem ještě potkám. Ale, jako bych to tušil. Jo, to jsem ani nechtěl takovou odpinknout. Musíme tady trošku udělat pořádek. Bez toho to nejde. Ale krabice mě nešla vzít, nevím proč. To je vysoko. Ty vole, to byl lustr asi. No jo. Furně. To byl lustr, prosím. Chatka, vodka, opět. No, vidíš to. Já musím jít zase prostřed místnosti. Tak. Zase tady uklidíme trošku. Přicházím do stavu s tím, to co? To se mi vůbec nevidí. Jo. Ty vole, já mám takový divný pocit. A vůbec mě nevidí teda. Ten tvůj stav s tím. Jsem mohl vzít něco účinnějšího asi na něj. Co, dostávám na prdel. Oh.
those sounds. Dobře, máme nabito. Hromada bordelů zase. No tak jo. Tak já se půjdu podívat sám nejdřív. Tak nepůjdu, dobře. Budem takový nápad. Já se nebojím. No dobře, no. Tak už jsem tady. Počkej. Jdu na tebe. Ha! Vůbec se tě nebojím. Nechal jsem tady něco, ne? Kdybych něco někdy zapomněl, tak mě řekněte, jo. Hop, hop. Tady nahoru asi půjdu stejně. Tak co, kde máš ten kulomet? Ty hajtro, ošklíva. Kam se dal? To je podvod. On tady po mně střílí, já nemůžu, jo. Hele ho. Ne, kam šel? Život by to chtěl dát nějaký. Hele, tamhle ta bedna je. Se zásobníkama. Tak jo. Něco tady na mě tutlo. Hop. Okay, there's no direct path from where you are to the vault, so you're going to have to snake your way there. Well, it's huge, so it shouldn't be hard to know which way I'm going. Jasně. I don't understand what they're doing with it here. If this weapon is so powerful, why keep it locked up in a dump like this? My guess is they're trying to find a way to ship it off Earth, back to their home or some other planet. Why not use it here? They already won this war, Alex. To snad ne.
Jo, tamhle zase, ty vole, no já jsem prostě, málo bych si ho nevšiml ani. Vidíš to, vidíš to. Mám čepici? Nemám. Asi si budu muset najít čepici nějakou. To je dobrá věc. Nazdar kusí. Jsme se dlouho neviděli, co? Dobře, tak teďka musíme dolů, no. Hop. Jo. Hele, kartáček na zuby, konečně si můžu vyčistit zuby, ty vole. Tak na to. Takový špinavý kelímek, jo. No, no, tak už jiný není. Ty vole. Dobrý, už se cítím líp. Teď si zapálím. No ty vole, to neumíš ani držet. Tak dobře, kouřit nebudem. Dáme si kolu. Ta je nějaká vypitá. Ta už taky. Všechno rychlostaný. My jsme tady nechali. Fix nejde rozdělat. Tchnilý jabko nějaký, fuj. Hele, tohle se hodí. Super 10 kousků. Hřeben. Tohle nevím, co je. Hřeben potřebuju. Já se učešu. Teď se podíváme, co tam mají. Jo. Yeah. Jo. Yeah. No tak. Jo. Jo. Jde. No tak počkej, takhle to nejde. Dejte mi tu kouli, já si dám sem, tak. Jak to už zase? To zvládnem, nejsme až tak levý snad. Jo, to je nějaký rychlý, počkej. Joj, no jo, tak pěkně. Já jsem dneska levej. Tak dlouho jsem to nehrál, no, to je fakt. Sakra. Ty vole, já to nedám. Vždycky jsem to dal na poprvý, chápete to někdo? Jak může být někdo kolovej jako já? No, jo takhle, já nesmím, aha už to chápu. Já nesmím ani do toho závoje, co tam červený po nich zůstává. To jsem nevěděl, to je možná nějaká novinka, ale tam dneska proběhla aktualizace totiž. Tak je možný, že to stížili. Jo. To jsem nevěděl. Dobrý, mám to. Tyjo, medikit, jo. A ten zrovna potřebuju, ale... Co to v tom je? Hm, tak si ho dáme, no. Počkej, takhle. Skrz pošňák, dobrý, mám to tam, ještě tam něco zbylo, hele. Vyčímej to. Ještě jedno srdíčko by to chtělo. No, uvidíme. To si zatím nechám, ale. Jsem ho ale ztratil, nebo co?
Co jsi tady vzal? Je to vypadlo... To asi vypadlo z toho stráče. No tak jo. Tady nic není? Zloušel si jaký nech potřebuji. Tak můžeme jít dál? Hohoho. Pojď. Pojď, neděli krávu. Pojď. No. Pěkně jdu. Čup. No teď vypadalo, že vstane normálně. Jsem se úplně lek. To je taky ten boj, ten těžkohoděnec. No. Co to zase bylo za zvuk? Běž taky dolů. Se mi vůbec nelíbíš tady na těch schodech. Až budu utíkat. Nechci, nechci. Co tam ještě je? Nechci. Jo, to jsem čekal. To je nábojů, to je. Žádnej z vás nic nemá, že jo, předpokládám. Co to je? Nemyslíš vážně, že ne? Ty vzpomněli, co hodil, nebo co to bylo? Že to tak vypadalo, tady je čepice, konečně, ty. Čepici si vezmem. Dobrý. Ne. Asi jsem se připosral malinko, ale to nevadí. Tam já nejdu, ty vole. Mě ani nehne, to jdu radši dolů. Aha. Aspoň, že neumí skákat. Dobrý. No toto je super. Tři zásobníky. Že bys mě nějaký dal třeba? Ne, mám furt brát. Vole, to je zas tohle. No tak to ne teda. To si vem tohle, ne?
O další. To si děláš kozine. Ty vole. Hnusáci jedni. Mě dojdou zásobníky do všeho za chvíli. No nic, no. Co šuplíkáš, nic není. Hele, super. Aspoň něco. Proto já to furt takhle prohledávám všecko. Protože hledám zásobníky a hledám všecko, co se dá. Haši, ty vole. Dáš mi něco? Nedáš, no. To je škoda střeliva na ně, tyjo. Ale nikdy nevíš, že? Někdy z něj vypadne něco. Jo, jak já to tady vymyslím? No fakt vůbec nic, jako. Absolutně nic tady není, důle. Tamhle je rysin, hele. Dobře. A tam dolů se jít nedá, jo. Ha? Možná takhle. A chci tam jít? Já jsem ještě nebyl tam nahoře, ale... Tak až potom. Já se nejdřív podívám tady ještě. Tady jsem to ještě nerozházel. Ty vole, poslední naboj, no? Jo takhle, no vlastně, chápu. Takže tam asi vede cesta, no. Tak já to tady takhle trošku připoodpálím. Hop. Ježišmarja, co to má kladivo v hlavě? Já chtěl jenom zásobník, sorry. Zajímavý. Bedinka. To se hodí. Dobře, tak tam půjdeme asi potom. Tady bude něco, co já chci. Tady nic není. To mě zklamali. Já to nebyl. Já se toho ani nedotk. Ha, bedinka. Hopla. Hopla, dobře.
Ty vole, já jsem se lek zase. Ty prdele, kolik jich tady je. Jo, já vím, no, tak co mám dělat? Po mně jdou vouci tady, takový ušky. Ten už je mrtvej. Vypadá, že je mrtvej. Ale tady resím, tak to za to stálo. Dobře. Tady je léky nějaký léčiva. Počkej. Pojď. Dolů. Pojď, mám tě. Aha. Jo, super. No dobře, tak můžeme jít dál. Nejdřív pozor, uděláme zase safe, už jsme dlouho nedělali. No jasně. Kamarád, počkej. Unapal. A druhý, jo. To je velice účinná zbraň. Nechci kůže. Já chci tohle. A rovnou si teda píchnu, protože mě chybí srdíčko jedno. A mám ho tam. Hele, tam je další. 15. Paráda. A já si to radši uložím, abych to musel znova sbírat všechno. Nahoru to asi nejde teda. Evidentně. Ticho po pěšině zatím. Co jistě bude hodit. Jako bych to tušil. Kurva.
Pivo další. Kam jsi zvizoval? Do čeho to tam střílíš? Myslím, že jsem jistý. Cíl není nepřátelský, já vím, že nejsi. Ještě aby jo. Asi dojdu na záchod zatím. Krásný. Nevím, kam tam cíl. Ale na mě to není, to bych poznal. Pohodička. Co je tam někdo je? Počkej. Musím se podívat, jestli mě tam něco nedali. Tak. Další granát. Jaký cíl není nepřátelský? Jo, počkej. Teď už to je na mě tohle. To budu muset nějak. Volejší. Běžím. Kde jsteš? No vylez. Si takhle vystřílím všechno a tohle. No, a je to. A máš klid, hajzle. Dobře. Tohle si beru. Tak počkej, srdíčka mám všechny, to si tady nechám. Žádný překvapení. To se divím. To se teda divím, že mě nepřipravili žádný překvapko tady. Dobrý. Nic nemáš? Lopatu si nech. Lopatu nechci. S tím se musí pracovat. Tady jsem ještě nebyl srát. Já to věděl. To je totiž skrýš? Oni.
Kam bych to já sám dal taky, takže proto tam čumím. To je co zase? Zase slyším divný zvuk. Hele, granát. Dík. No jo, granát, jo. Granát, jo, ale... Taky mám dva ty? Co s tím? Já to musím udělat jinak. Já si ho tady nechám. Co možná bude hodit. Zásobník, OK. A co ty to máš? Další granát? Ty vole, tady je granát. Dobře, tak jo. Můžeme používat granáty. Terminál. Final word in news. Word in news, no. V Rusku, jo, jasně. To je jich propaganda, vole, která tím neří. Co to je zase? Sakra, já trefuji. Přebíjím. Tak na. Ty vole, on má štíty, ne? Čím to po mně střelil? Kurva, nejde nabít. Nabít to. Ne, on na mě čumí tady, ty vole. Do prdele, musím zmizet. Ty vole, co to dělá? Ještě žiješ? No, teď se mě bude hodit, kam jsem to hodil. Tohle. Pecka, dám si runu oba. Ty vole, jo. Ty hajzle, ty jsi mi dal. Nejďáci, obrněný. Hlavně, že ti to svítí. Daj mi to. To já potřebuju. Tohle to taky beru. Tohle záchod. Tam jsem ještě nesral. Já si tady nechám. Co ty, něco nemáš?
No tak se převrať, ty vole. Já se jdu konečně vysrat. Jo, ty vole, to jsem potřeboval. On je prázdnej, dokonce čistý, ty vole. To jako se nevidí moc často. A i s věšáčkem, ty vole, viděl jste to, kam má věšáček. Dobře. Co ty, nic nemáš? Dáš mi něco? Hlavičku možná. No dobře, jo, ten vlastně měl u sebe ten medikit, jo. Ty jo, normálně jsem přestal kašlat a začal mluvit. To je taky dobré. Ale tady jsem byl, ne? Nebyl, hele, jsou tady zásobníky. A nahoře jsem byl. Asi. Tak jo. Pomalu se blížíme dolů. Co ty tam děláš? Pojď ven. Nadělej kávu a pojď ven. Schováváš zásobník, vole. Hajzlo. Nechtěl mi ho dát? No. Jsme si malinko zakašlali, dobrý, a jdem dál. No jo, ty kluku, hele, to tam je připravený pro tebe, pojď. Aha. Vidíš to, jak jsi šikovný. No jo, ty jo. Já ani nevím vlastně, který to je level, já akorát doufám. Kapitola 6, no tak jo, dobře. Já akorát doufám, že mám toho Jeffa už za sebou, protože... Vidíš, ty vole, to asi ne, to bylo někde v 7. 8. kapitole. Nevím. Tak se vylejvá pivo, nebo co to je? Hned. Divný zvuk. Zasekla se mi tam ruka. Dík. Mně pomohla ta druhá. To je divný. Se jen něco bafne zase. Jestli tam nechce. Tak to bude zajímavý.
No, bude zajímavý, každopádně. Co mám vzít, tu kuločku? OK. Jsem se bál, že hlavu zavadím u tohle. Beru. Tohle uděláme taky teda raději. A nebo ne, já ten dřív uložím. Aby se nemuselo povíst. Aha, ono za mnou něco jede. A já musím být teda rychlejší, jasně, chápu to. Jo, nešlo by to vzít sebou? Hm, tak ne, no. Mám takový divný pocit. Mám z toho. Divný pocit z toho mám. Je blbý, co? Myslíš, že to můžu odstřelit? A jsou tam dva, to bude mít dvakrát větší sílu. To není dobrý nápad. Tak jo, tak počkej, tak to zkusíme takhle. Ne, podlíst pěkně, tak. Dobrý, jsme za. Potřebuji to likvidovat, asi ne. Tak. To je nahoře. Nebo dole. Oh-oh. Tak tady dávám save teda, každopádně. Tady asi pistoli potřebovat nebudu ani. Možná tenhle ten deaktivátor. Hlavně nehýbat se sudem, ty vole. Dobře, jedna je deaktivovaná. Tady by asi nebylo dobrý, aby cokoliv bouchlo. A počkej, s tím sbíráním ještě počkej taky. No, nesmím hnout ani zbednout tady, to je jasný. Jo, to je hrozný. Jak to mám? Bych to radši chytil druhou rukou. Dobrý, to bychom měli. Zatím dobrý. Já tam dám save. Dobrý. Uf, ani mě to nedohnalo. Hele, okay. Máme tady něco, co se nám líbí.
Začíná to trošku přituhovat, řekl bych. Co je tam to? Tak já si ho rovnou píchnu, ať mám plný. Co to bylo za zvuk? Nevím. Zajištěno, počkej, tohle z kolej, tohle si ven. Dobře. Proč mám tady střílet, já nechci. To asi nejde, co? Dobře, tohle se rychle z kolej. Pomoc, jsem uvězněn v krabici. Jakože tam nic nebylo? Bylo zásobník. A tyhle ty krabice asi nejdou rozbit, no? A nechal jsem tam jeden resin, koukám ve stolku. To teda se vrátím, toho chci. Toho chci. A druhej, ty vole, koukej, jak seš. Lajdák, ty vole. Ty tady normálně necháš, ty vole. Musím lehnout, abych to viděl všechno. To jsou věci. Ty vole, tady jsou tři. To si děláš kozy, ne? Si děláš kozy. A já to tady málem nechal. No hezky. Tak to každopádně dávám uložit. Tak jo. Jdeme dál, jdeme dál. Kámoši jak hrom, jsou Jerry a Tom? Vždycky objeví ta zeď virtuální a já nevím kam mám jít. Tak já musím ještě kousek sem. To je moc. Tak takhle. Kdyby nic není, jeden brokový náboj, to toho moc není. Zrovna taky nepotřebuji. Dobře. No, přece jenom nic. Tady je další v trabanťáku. Jak se tam leze? Odem. Kde to máš? Je zevnitř. Nemá blatníky nebo co? Trabant, no ty vole. Moje nejoblíbenější kara. Východu Německa.
three cells left. To už tam jeden. Tak jo. Tak jo, já si myslím, že to můžeme dát save, no. To chtěl spíš sniperku teďka. Protože mám takový pocit. Jo jo, ty vole, já už asi vím, kde jsem. Přiznám se, že už jsem to hrál jednou. Jo, tohle tady musím nechat. Počkej, já vylezu nahoru. Ještě jedu. Papa. Oje, zase ty vole. Three left. Konečně. Tak to. Ještě někdo? We can take a shortcut through that building. Okay, I don't see a way into this building, so I'm gonna look around. Sedíčko mě chybí. What is this place anyway? It's a distillery. They made vodka and things like that. Is vodka good? Oh god, no. Russell doesn't like vodka. Got it. Well, I never said that. But it's not good? It's poison. But I love it. Everyone loves it. Okay, that's all very confusing. Let me figure out how to get in, and then I'll find you some. Wonderful if you could, actually, yes. Co máte s tou vodkou, ty vole? Já mám takový divný pocit, že potkám Jeffa, viď? A vůbec se mě to nelíbí, protože to je něco, co se, z čeho jsem nemohl spát. Bohužel, taková je tato hra. Tak co víš, mejdi? Hele, co to máš? To mi nedáš, víš? No, to mi jasný. Tak, počkej, zůstaň. Máš nějaký špatný tlumiče. Tam nic není. Taky nic. Ale zase nic. Máš ještě něco? Asi ne. Granát, no. Ty vole, stráž. Dobrý to je, dobrý, tady nic není. No jasně, no. Kuličky, jdem hrát kuličky zase. No ty vole. No to prdele. Tady dole jsou.
Dobrý. Já se to naučím. No. Hele. To dáme k tomu granátu. A zásobník si taky beru. Dobře. Tyjo, kolečko, počkej. Je schválně, jestli funguje. No ty vole, funguje. Hele, jeden. Ty vole, nekecej. To je dobrý. Tohle to je pecka. Tady zaparkujem kolečko. A jo, vidíš to. A dál? To dělá dobrý zvuk. Silové pole, no. Ale nebrát skrz ně předměty. Dobře. Beru na vědomí. No jo, já už si to pamatuju, už si vzpomínám. Jo jo, Jeff nás teprve čeká. Ty vole, no jo. Ale to jsem měl za to, že opravdu jsem to měl dohraný jako dál? Tak asi ne, no. Koukej ho, ty vole, na dveřích. Haj, zajebem. Ty nežiješ? Žiješ nebo nežiješ? Asi ne. No, nazdar. Otvoráci. Ty vole, to je blbý takhle. Když stojíš někde u zdi a nemůžeš jít dál ani ochu. Dobrá tedy. To mi je jasný.
Jak jinak, že? No, každopádně tamhle vidím zámek. No a tady je to úplně jasný. Nebo není? Není, ty vole. Tak to ještě jasný není, než tam musím zapnout toho triku, no. Tak tohle si taky beru teda. A možná... Asi to dám, ono to spadlo stejně dolů. Tak nic. Nazdar, ty kujone, kulometňáckej. Nic nemáš, viď? Já mám takový divný pocit, jestli jsem to náhodou nezačal hrát jakoby ze špatného saveu, protože tohleto si právě všechno pamatuju, že už jsem to procházel, takže tomu jako moc nerozumím. To bylo třeba dole. Tady zapneme elektriku. Tak tady ještě ne, dobře. Zdržuj. No ty vole. Jsem to chtěl rychle proběhnout. Jako kdyby věděl, co mám v plánu. Ha. Jasně, energetický článek. Leskovej. A tohle bude potřebovat. Ty vole, já jsem selek. Proč mi to děláš? Nehodu, já jsem se posral, ty nehodu. To je blbec. Nese někdo baterku? Ježíš, to je vůl. Co chceš venku vůbec, vole? It looks as if there are combined barricades up ahead. They're stopping anyone from getting any closer to the vault. Okay. So, what do you think? Make your way into the distillery and see where it takes you. With my drone back online, we've finally got the upper arm. No, kidding me. Ježíš Maria, tak to jsem teďka jako fakt úplně. Ty vole. Já jdu dovnitř, vole. Infikovanému, komu říkáš infikovaný, ty vole. No, to je výborný. Kam šel?
Já ti dám infikovaný, vole. Ty seš infikovaný. Se na sebe podívej. Co to je zase? Já se z nich posadu, to vole. Takhle mě děsit. Co to je tam dole? Jo, to je z toho, no. Z toho dronu. Bordel. No ty vole, tak znovu teda. Co je? To... Aha, ono to nefunguje. Tak někde musím ten proud zapnout, ne? Jo, já už vím. Jasně. A ten elektrický článek mě buď sebral, nebo někam zmizel. Víš, jsem ho tady měl? Tam ho je. Tak, tady to máš. Dodej mi energii. Super. Ty vole, už zase. Já se tady furt berou. Ty vole, kolik jich tady je, do prdele. 3 south left. Čisto. Ty vole, hoši. Taky nic nemáš pro mě? Hajzlové, nic nemají. Já se jdu posrat. Hele, tady něco je. Tady ne, dobře. No tak jo, jdem to dodělat nahoru teda. A ještě se omrknout na tyhle ty mrtvoly. Už jo, koupi. Jeden. Jednou jsem asi dostal nahoře. Nic? Nemáš? No takhle od krve, jo? To nebylo předtím, ne? Nebo to je rezatej, nebo co to je? Nakažený. To se nepamatuju, že by to tady tenkrát bylo. A co ty? Taky nakažený? Otoč se, ať na tebe vidím. Tak. Ne, ten je zdravý. No tak jo, teda. Jdeme to zapnout konečně. No, hele, už to funguje. Konečně už to funguje. Ty vole, co to je? Ty vole, no. Ty vole, tak to vůbec nevím. Ty vole, tady nikdy nebyly tři, vždycky byly dva maximálně. To je hustý, jo.
to mám udělat? Ha, takhle jsou tři. Dobře, to zkusíme nějak. No ty vole. Ha? Tohle bude správně. Tohle bude správně. Čili, že tohle to máme špatně. Tak. Takhle, ano. Devět polymerů máme, jo? Vidíš to. Tam dáme pistolku. To víš, jo, hele. To už 100% já to hraju nějakým způsobem po druhý, protože... Tohle už jako mám všechno koupený a to jsem tady v té fázi nikdy neměl. Zdravý zaměřovač si koupíme. Now that is upgrade. No, výborně. Bude teďka lepší to. To ukazuje nějak blbě, ne? To má ukazovat takhle nahoru. Jsem na suchu. Tak spíš střelivo bych potřeboval, no. A snad mě to pomůže. Počkej, ještě tady teda. Zkusíme. Jasně. Kam to tam vede jako? No dál se nedostanu. Tak to musím zevnitř. Tady z toho bordelu. Tady nic. Aha, počkej, tohle musíme nějak zapnout. Tu zelenou potvoru. Člověk. Jo, počkej, tam je ta skříň. Já jsem asi úplně blbej. Nebo tady, že by venku. Já už si to nepamatuju, ty vole. To je půl roku, co jsem to hrál. Jo, takhle, no. Jasně. Takže to je odsaď zapnutý, dobře. Tady je potřeba. Jau. Tak to je nějaký špatný okruh teda v tom případě. Musíme vzít tady tím. Jo. Teď je to asi v pořádku.
Jasně, tady šťáva jde. Jo, šla odsaď. Pamatuju si to dobře. Všude samý bordel tady, tak má tady člověk něco dělat. Jsi mě kousneš, ty bobuji. No tak já už nevím teda, tak jsem to asi zapnul. No dobře, no. Jo, hele, už to svítí zeleně. Tak ještě kousek. Tak. Ještě kousek. Stačí. To tady nenechat. No ty vole, tak jo, si vezmu sebou. Co je v té poslední skříni, tam jsem byl, jo? Jo? Je to brzká, to radši zavřu. Aby se ještě nikomu něco nestalo tady třeba. Červíčka. Červíčka si vezmem. Ty vole, teď jsem si vzpomněl, že tenkrát jsem ho sebou tahal. A možná, že to bylo přesně tenhle ten samý důvod. Že jsem měl docela dost života. Takže jsem ho nechtěl použít a tím pádem jsem ho tahal furt sebou. No. Jo, tak to je možný. Jo. Tam jsem hodil tu stříkačku. Tamhle. Ještě něco jsem tady pohodil. Jo, tamhle granát. Ještě jednu stříkačku. No ty vole. Uvidíme, no. Ty vole, no. Jak já se tam dostanu? Hopla. Ještě, že to umí samo takhle víc pěkně. Ty vole, je tady. Dobře, ještě ten granát. Ty vole. Dobrý. Jo, tak jde. Tak počkej, já si ho tady odložím, tohle si vezmu. A takhle to tam hodím. Perfektní. Perfektní, hele. Úplně perfektní, hop. Jsme tu. Budu muset si to sebou takhle táhat, no. Já jsem se lehl toho závěsu teď. Vodka, hele. To jsi hledal, ne? Nehledal si vodku. No jo, jsme tu. Tak.
Takže, kamarádi, moji milí, dospěli jsme dovnitř hlavní budovy. Do hlavní budovy jsme. Jeff, no ty vole. Does alcohol go bad? It only improves. It's all good, Alex. Russell, you're breaking up. Jo, Russell, já jsem se na to pomenul, jak jsem na mě. Hodka se nekazí, no to je sice krásný. Co s tím? No, každopádně. Každopádně já to vidím takhle, hele. Tohle to si hodím sem. Ke dveřím, protože tam půjdu. Když vím, že mě to bude k hovnu. Vodka, ty. Ty jo, nerozbitná. A proto. No proto teda. Ne. To jsem nechtěl vzít. Proč mi to bereš? Tohle jsem chtěl vzít. No, kamarádi, takže já to tady ukončím. A budeme pokračovat teda příště s panem Jeffem. A můžete se těšit. Jedeš? Ty potvůrko. Jak to má to v okno, ne? Čuňu, nech toho. Ne, teď nevíš, víš? Nevíš. Mám bys ti radši dala něco jiného, víš? No to jsou divné věci tohleto. No nic, takže... Takže zase příště, no. Mějte se.